Takže zdravíčko ve spolek lidi, vítám vás u dalšího dílu Let's Play na hru Return to Castle Wolfenstein. Tentokrát se nacházíme v takzvaných laboratořích X. Všichni určitě poznáváte tady tento znak. Lebku a sekery, to je nějaká ta jejich zajímavá německá mytologická srágora, ale co je hlavní, tady tenhle znak je z Wolfensteina Sound Orderu, nosí ho na přibě právě vojáci přímo od dílu speciálního smrtonošova komanda. No, my jsme tady proč? Protože hledáme nějaké ty stopy po nějakém tom jejich super duper vojákovi, kterého tady samozřejmě každou chvíli najdeme. Teda, no každou chvíli zrovna ne, ale chápete, jak to myslím. Prostě nebojte se, že bychom ho nepotkali. Ano, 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 já vím, pane vědec, já vím, chcete být velice důležitý a být slyšen, ale bohužel vás už nikdy nikdo neuslyší. Tak pánové, napravo teď přijdu fašistické posily, ale my to dobře víme, takže dáme free fire, děkuji. Jak jste si jistě mohli všimnout, nejedná se o normální vojáky SS, ale o nějaké ty speciální vojáky podle tady toho pinu. Jo, DC-dovy armády, tady ten znak, to jsou ty norské divize, myslím, že Nordland. Co tam píšete? Freiwillige Norge. Jo, norské. Takže norské SS, samozřejmě. Elita, Arisi a tak podobně. MGčko bude se nám velice hodit. My je samozřejmě trošku vytrolíme, protože budeme, že jo, dělat inteligenty, co už tu hru někdy hráli. Takže pozbíráme si munici. Tady si vezmeme granáty, lékárničku už máme. Tady by to mělo být momentálně ještě zavřené. Pak tam bude prototyp supervojáka, takzvaný takový protosoldier. Tak. A teď nás zajímá jediné, podívejte se na to. No tak. No. To je v pořádku, že mě teďka jako málem zabrali, ale viděli jste to? Tohle není v pořádku zrovna. Pane bože. Pánové a dámy, já to nedávám. Holy shit. OK. Takže znova, já se velice omlouvám, ale tato mi se začíná být velice náročná. Mimochodem tady ty věci můžou být rozpoloženy, jak to bylo přesně v katakombách, pokud se ještě pamatujete zpátky, jo. V různých tady jakože speciálních pozicích. Pane bože, evidentně i tady můžou být ti vojáci jinak, to mě poser na holé záda, s prominutím, děkuju. Holy duly. No, nenápadný jak hovno v trávě. Aha. Dobře. Ale tož... Evidentně, dobroš. What the... Fuck is the... Pánové, v tomto let's play se začíná dít opravdu zajímavé věci, protože tak jsem to ještě nikdy nezažil. Fakt, že ne. To je, začíná být fakt interesting, jako, takže opravdu jako... Wow, really, nigga. Trial ready, pánové, bíč, kurva. Děkuju. Pane vědec. Tak schválně, kam doběhnete. Já jdu za vama. Kam budete utěkat? Tell me. Pojďte, kam chcete utéct? Show me. No, kam chcete zdrnout? Jako pryč, jo, do té zimy. Jo, tady se skovat. Tak, show me. Tak. No dobře, no, jsi jenom vědec. Mimochodem, přiznám se, toto se mě v životě opravdu v této části hry nestalo. V životě. Opravdu ne. Takže ta hra začíná být fakt zajímavá a musím říct, že opravdu ten let's play, jakmile ho nahrávám, tak se začíná dít opravdu zajímavé věci, mě to teda těší, jo, protože já se rád tady přiučím novým věcem v této videohře. No a teď se přiznáme docela problémy, protože jako, jo, nejsme na tom nějak extrémně dobře s municí a tak. No, máme STGčko. Teď každopádně vám předvedu, jak se budeme snažit zabránit útěku. Potřebuji nějakou speciální zbraň, kterou to půjde, zkusíme bar. Jak to půjde s barem. Jo. Teďka, uložím hru. No a my se musíme pokusit zabít nějakým zákeřným způsobem tady ty loopery, než stihnout vyběhnout, jo. Takže já to prostě teďka budu posílit do těchto zmetků. Chápete mě, jo. Vyloženě nestihnout prostě opustit oblast. No, evidentně, pánové a dámy, nejednodušší řešení tady tohle.
takzvaně standardizované. Ty pitomče, já se snažím zachránit. Kurva. Neprojdeš do... Tak prej projdeš, no. Do pr... OK, pánové, OK. Jeden proběhl. Za konektorem. Tady toto mimochodem, proto sem jdeme, jo, taky. Operace Resurrection. Tak. Samozřejmě tady bude... Přesně jak jsem vám říkal, tady nás to ajíčko prej nevidí. Děkuji. A tady je ten zmetek, co nám utekl, para... Ne. Ne. Bože můj, stůj při mě. Stůj při mě. No tak. Rekt. Nevadí, nevadí, Bůh při mě stojí stejně, takže v pohodě, pánové a dámy. Mě tak napadá, nemám u sebe náhodou Panzerfaust? Nemám, že? Kde bych ho vzal? Tak mě napadá, zkusím ještě Garanda, ten je totiž docela OP v této hře, v té modifikaci, jako. Zkusím schovaný Garanda. Okej. Tak jo. Die already, panové, kurva, děkuji. Kurva, dejte mě kulomet do říti, ty... Si pro něho. Já nemám kulomet, že? Ale měl bych ho do prdele, míček jsem ho bral potom zmetkovi tady. Že já jsem ho nevzal, vole. Tak, fallback. Sorry, ale bez kulometu proti němu nejdu. To se na mě nikdo nemůžete zlobit. To jako ne, to je... Já... Já jako pánové dámy jsem magor, ale aby šel téměř bez zbraně proti tady magorům, nepřátelským, to ne. Nabijem si aspoň tady mašinen, kulomet, GVR. No tady by měl být kulomet. Aha, no jasně, že jo. Ten se hodí, tak a teďka napravo tady dole. Aha, jo, to ještě není přístupně, nechápu, jo, přesně. Nevím, jak se tady přesto dostanou, prostě to brouknem. Oni se breaknou out, to skřupne a oni se tím nějak probijou. Pojde, vyjde tady taky nějaký gun. No, není to jenom SSák mrtvý. OK. Jo, takže každopádně, pokud prostě dojde munice do Venomu, ta si MG42, ta se taky rychlo přehřívá, ale nevadí, to dáme. Tak, good luck, have fun. Děkuji. Kurva! No, jsme piči! To je napínavá hra do prdele. Děkuji. By the way, tady jsem to spletl tu lokaci, tady je ten Super Soldier. A tady, pánové a dámy, je zlatý důl. Panzerfaust, munice, děkuji, děkuji. Další rakety, lékárnička, helma, přílba, tohle. Super, máme munice, tři prdele. Dámy a pánové, kde mám ten Panzerfaust? Jo, to je ta zásadní chyba. Tady máte rakety, ale nemáte co? No nemáte panceřovou pěst. To je ten Venom Soldier, kurva! No, tak, vyhrál. Rekt. No. Takže my se co, soudruzi? My se vrátíme pro kulomet. A z té dálky budeme ochcavat kulometem, než se víte co, jakože než se to... No tak. Děkuji. Víte co, než se prostě spavnou, teda než se jako otevřou ty brána, vráta úplně, tak to do něj nakropíme tady tím těžkým kulometem, no a... Uvidíme, jak se to vyvine dál ta situace, takže... Ukládám hru. Fuck the map, pánové a dámy. Pojďme na to. Tak. Dámy a pánové, jdeme on. Jeden. Další. Jak to přehodil? To jsem ještě neviděl, ty vole. Nenabíjej, kurva! Tak tady nabíjí. Jajajajajajaj. No tak úspěšnost tam nějaká byla. Děkuji. Teď si to obírají tady tímhle, tak to můžu rozstřívat. Come on!
Ne. Nabím. Tak, pojď sem, ty sračko. Do prdele, to bylo těsný. Rakety, to tady ještě necháme. Třeba se nebude nutno zamrdávat takým množstvím těch sraček. Tak, skočíme si sem opatrně dolů. Hop, au, opatrně hlavně, že jo, máme dost heltu. Poraž bychom se nezajebali. Dobrý den. Tak. Munice, já bych potřeboval metky. Jo, děkuji. Pán Bůh vám to oplatí na dětech, dámy a pánové. Tak. No. Jako je pěkné, jsme se dostali sem. Všecko je super. To je zamčený, tam je taky nějaký ekvip. Každopádně tady pak tajná místnost, kterou tam proplavu. Ale já furt ještě nemám ten, víte co, Operation Resurrection, ten book, tu knížku. Tu získám, se tadyka vymotám. Myslím, že tady rovně. Ne, to jsem teďka chtěl v koločkách zase, ach jo. Jo, užinka mama mi, dobrý. Tam a kam jsme přišli, jo, by the way, to je úplně jednoduché, tady. By the way, tady napravím bude ještě jeden ten looper, že? Vsadím boty, že tam bude ten zmetek. Někde. Asi. Možná, malinko. Příště nevsázím boty, prohrál jsem je právě teď. Musím hrát bosky teďka. A teďka ty vole, úplně mind-blowing věc, ty vole, aha, já nemám boty. Já to hraju tady teďka boss, jenom v ponožkách. Bude horko jak v říti. Tak, ukážte, co tady píšete. Paranormale Division Projekt Buch Operation After Tehung. Hezky. Super, co tu píšete? Bla, výborně. Tam se akorát píše o tom, že General Strasse, čili tady náš přezdívaný Deathhead, odmítl prostě nějaké tady ty rituály, které tam přímo pozvánku mu vlastně poslal Himmler. Ten smrtonož, ten smrtihlav, ten Deathhead vlastně, že ten Wilhelm Strasse generál, věří spíše tady v technologický postup, což nechci moc spoilovat, kdo to ještě nehrál, ale v New Orderu opravdu se přesvědčíte o tom, že jako tamto teda ty Němci fakt dovedli k dokonalosti, no. Teda jako v tomto alternativním vesmíru, že. Tak asi uložíme hru, máme sice málo healthu, ale jako co s tím? Sorry, jako. Hop, dovolím. A jdeme si první do Secret Roomu, protože v Secret Roomu je, nebudete mi věřit, co? Je tam dynamit. Nádherná, krásná, voňavá palička dynamitu. A ten dynamit použijem, co? No co použijem tady samozřejmě na ty vyjebané nepřátele, na ty roboty a takové srance. Jo, kdybyste šli sem, tak tam se budou normálně fapovat ty vogou, už ti loupři, tady ty, jako ty skákací elektrické mrtky a ti roboti. No, robota jste viděli, tam to setkání se nebylo, to má dvakrát nejšťastnější, že? To jsem docela zesral. Mimochodem tady v tom Secret Roomu uvidíte krásný, mimochodem tady jsme, krásný koloběh života, jo? To bylo podle. Tak, teď se dívejte dobře, jo? Vědec. Tady looper, to jsem nevěděl, že tuto elektrika rozbíjí těla, a teď se dívejte, ten pohled. Zabiju tě, ty svině, hohoho. Tada, a vidíte, co má on? On má Panzerfaust, tady vám ukážu menší trik. Ahoj, jenom kamarádi, evidentně něco. Vidíte? To je parádní glitch v této hře, dámy a pánové. To si musím hnedka uložit. Děkuji. Když si pod něho takto čupnete, tak on ty Panzerfausty bude pálit před sebe, protože je to hňup. A nebude to pálit přímo na vás, bude to pálit jenom před sebe. Samozřejmě nefunguje to, když stojíte proti zdi, že někdy blízko, to vás odpálí tak jak tak. No a tady, jakože máme Panzerfaust, tak teď můžeme Já jsem se zase spletl dveře, já se omlouvám. Chtěl jsem zabít toho protosoldžera, ale teďka ještě mimochodem musím jít kam? No musím jít nahoru někde, kam se tam kurňa lezlo, že? Někde tady nahoru, protože tam jsou ještě ty dvě další Panzerfausty, já bych rád schrábnul. Tady ne. Tady taky ne, tady jsme přišli. Tohle se hodí, děkuju. Oh, cool. Děkuju. Knihu už máme, tady vidíte, jak je vytváří ty loopry. Kousek po kousku. Jo, už vím, tady jdu správně, samozřejmě, jenom jsem se trošku zamotal. Ano, tady těla po částech mizí, po chvilce a dokonce i ta krev, to je tady samočistící efekt, což je super. Tady vám ukážu trik, uložím si hru. Někdy vám to dá jenom dvě rakety, někdy vám to dá
času píče, já se mluvám, to funguje, že tam ta hlavice Panzerfaustová, jo, že někdy v tom je víc raket a někdy v tom je třeba jenom jedna raketa. Tak, teď mě nenapadá jediný... A ty tu robíš co, kurva? Co tu robíš, kurva? Au! Hajzle! Fuck! Mrtka jakási, co tady vůbec dělá do prdele? Tady měl co dělat. Hajzlík jeden. Vidíte, ta laboratoř je plná nebezpečí. Jo, no, tady někde má být ten robot, ale nevím, proč bych tam šel, když jsem snad dostat... No, uložíme hru. Tam obdivoval evidentně krásy života. Ty mrtko. Vidíte, co dělám? On musí roztáčet stejně jako já. Tak pane, právě vytočil. Svíň ty svíně, tak teď se mě právě složila ke kolenům, jak se říká. Tak hodíme do vodičky, jump. Nadechni se, BJ Blaskovici, jdeme na to. Tak jo, nadechneme se zhluboka. Jipíka, jej motherfucker. Tak a tady vylezeme, počkat. Díky. Tady jak jsem říkal, no. Tady je taky dobrý trik. Tak. Tady teďka právě prošel ten robot. To si víte, co udělám, jo? On půjde střílet tady po tom zmrdovi elektrickém. A my toho využijeme, protože jsem říkal, že jdu jinému cíli. A my ho přijdujeme. A je to. Double kill. Děkuji, děkuji. Amo. Tak, toto si necháme tady, protože to budeme opravdu nutně potřebovat. Ale ty mrtko nevděčná. Člověk mu chce pomoct a ten fašon skurvený ho zabije, vole. To je čurák. Ach jo, já jsem to samozřejmě neuložil, že je to úplně jasné. A uložil, dobré, to jsou rád. Tak, teď si počkám, až tady pašovní pobíl mezi sebou nezájem. Ty se dva perů, to střetí se směj, jak se říká lidově, že? Mrtko! Malá, uskákaná, zasraná! Ježiši Kriste! Cípni. Tak, a teď vám ukážu, pánové a dámy, jak funguje palička dynamitu. Rychle, efektivně. Vystupovat, počkat. Jeden faust, druhý faust, třetí faust, čtvrtý faust. Hop, take it, I don't need it, bitch. Tadám. Wow! Dobrý one shot. To byl one tap takzvaný, no akorát, že on má Panzerfaust, no tak tím to je poměrně snadno, že jako, no a dobrý. OK, no her robot. Jo, mu to si dám. A lol! Hoši, to jsem se vždycky chtěl pokusit. Au. Slyšíte to? Au. Ty pičo. To jsem se vždycky snažil pokusit udělat, utopit lů pravé vodě. Ani nevíte, kolikrát jsem se tu mrtku tam snažil já dostat. Ty vole. On by se měl utopit, ty vole, teda jsme to hlásili. No to jsou zvědaví, ani nevíte jak. Jo, už ho to zraňuje. Dámy a pánové, první utopený looper v historii. Wow,
Tak toto jsem nečekal, že mě ta hra může tolikrát ještě překvapit. Eme fucking jako ty vole. Wow, nice, děkuji. To je všechno, co jsem potřeboval vidět, opravdu. To bych nečekal, že takové legrace ještě zahraju, zažiju ve Wolfsteinovi. Wow. Takový takzvaný ping-pong. Hop, oh, motherfucker. Wow. Tomu se říká synchronizované tančení. Tak. Ty kurva didit. Holy shit, tomu říkám velké dveře. Děkuji, nic tady nechci čekat 3 roky. Dali jsme to, dámy a pánové, takže paráda. Oh, děkuji, další Venom. Ten měl nahoru Faust. O mě, listě, děkuji. Ano, ano, už to skoro bude. Děkuji vám, takže dámy a pánové, děkuji za sledování, byl to úžasný teďka Let's Play X Laboratoři, tak jsem si ho v životě snad ani neužil, takže ještě jednou děkuji za sledování. Mějte se všichni fanfárově, je krásný slunný den, takže toto bych si pouštěl asi tak až 9 večer, možná i později, pokud zrovna někde nekalíte, takže se mějte fanfárově a zatím čau čau, ahoj.